Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolut Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém si ukazujeme karty, které nám buď přišly na prodej na našem webu absolutcardcollector.cz nebo mě osobně do sbírky. Dnes tu máme karty z přeprodeje a máme tu nové artefakty, které nám přišlo velké množství. Udělal jsem menší výběr a spolu s tímto videem přidáme asi 350 karet artefakty do nabídky na našem webu. Tak se mrknem, co tu je. Jsou to vlastně jen ty nejnovější 21-22, nicméně přidáme i další ročníky. Začneme Davidem Pastrňákem na Silver Spectrum. Je to vlastně subset Stars. Těch nebývávky jsou moc, jestli jste viděli nějaké breaky. A subset Stars v limitu 299. Pak je to Light Steel Blue paralelka Tuki Raska do 85. A vlastně ten subset Stars. Myslím si, že ale v těch paralelních variantách ten poměr vkládání těch subsetů je stejný jak těch řadových karet, že tam se vlastně ten rozdíl mezi tím subsetem a tou řadovkou i kdyby maže. Nicméně tady Matthew Barnes do 85. A tady myslím, tohle je Autumn varianta Sergeje Bobrovského do 75. A 25-kový Purple John Gibson. Pak tu mám dvě Clear Cut Artifacts Rookies, a to Conora Ingrama a Grigory Denisenka. A přejdeme na Memorabilie. A tu Jakub Voráček do 249. A dva nováčci, Ross Colton a hlavně Spencer Knight, což je velice populární brankář u nás. Takže jeho roky jersey z Artifactu. Pak tu máme tu Stars, jersey. Ostona Matthewse bohužel má menší poškození, vlastně jak vidíte to u toho výřezu pro memorabily, a je také trochu centrovaná. Nicméně furt je to jedna ze 199 karet, doufujeme, že těch dalších 198 je na tom lépe. Emerald Jersey Patch, oblíbená karta. Oblíbená paralelní varianta, a tady Charlie McAvoy do 65, vlastně černý dres a patch Bruins. A Purple patch. Tady to krásně ladíte Purple s dresem Los Angeles Kings, i když u něho mají černobílý, tak fialovou mají ve svých barvách, jak můžete samozřejmě vidět i na tom patchi Kings, takže tady Dustin Brown 15-25, nádherný kousek. Pak tu máme Tundra Teammates, nebo Duos. Není to Tandems, ale je to Teammates Duos letos. Na to máme dvojici Jake Gensel, Evgeni Malkin do 249. Už jsem zmínil, že se mi tahle varianta na výšku, že to byly jak Tandems nebo takhle, moc nelíbí. Nicméně jména super. A pak tu mám dva podpisy Autofacts. Tam jsme se většinou bavili, že na těch Autofacts nebývají až tak lákavá jména. Tak teď tu mám si troufnu říct trochu zajímavější, a to Elvis Merzlikins, brankář Columbusu, a hlavně Keith Kachuk na Autofacts. Tak to je výběr z těch 350 karet. Je tam hodně řadových karet, ale je tam hodně i paralelek takových těch obyčejnějších jako Ruby, Sapphire a podobně. Jsem říkal, přidáme i starší ročníky, mezi těmi bude i třeba tato karta, a to Larry Robinson Legend Auto Jersey do 25. Takže určitě sledujte web a my si dáme soutěž, kdy soutěžíme o blok z Clearcut v každém videu po celý prosinec. I v listopadu jsme soutěžili o Clearcut, ještě do 10. prosince můžete okomentovat i listopadová videa a zapojit se do soutěže. Co pro to udělat? Odpověď na můj jednoduchý dotaz. V každém videu, za každé video dostanete jeden hlas a být odběratelem našeho webu. Na čím více videí odpovíte, tím více hlasů do závěrečného losování potom máte, až vlastně v dalším měsíci potom vyhodnotíme výsledky do 10. dne a během následujících dní potom vylosujeme výherce.
můžete tak získat tenhle box za 2500 korun, kde je jedna podepsaná karta v magnetickém holdru. A můj dnešní dotaz zní, kterou dvojici byste si vybrali na téhle kartě Tundra Teammates Duo, kromě této zmíněné, jde o to, abyste se aspoň mrkli do checklistu, doporučuji se mrknout u nás na checklist, tam všechno najdete, hlavně ho můžete používat pro přidávání karet, takže tam se najdete Tundra Teammates na stránce a můžete vybírat, kterou dvojici byste chtěli mít ve své sbírce nebo vytáhnout vy. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí a doufám, že zítra mám pro vás v rámci té prosincové akce slíbeno video každý den, nicméně a jak můžete asi trochu slyšet, mluvím trochu přes nos a děti samozřejmě nenosí ze školky každý bacil, co najdou, tak uvidím, že mě žádná rýmička extra neskolí, ale není to žádná sláva, takže doufejme, že se uvidíme i zítra. To je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj. We'll be right back.